17. října o 7:30 večer proběhla v Lanškrounském kulturním domě premiéra divadelní hry Lovení karlíka v podání gymnaziálního divadelního souboru Škeble. Autorem a zároveň režisérem je učitel Jan Střecha. Zeptali jsme se ho, zdali by nám mohl hru představit. Mohl, ale jenom částečně, protože naše hra je záměrně koncipovaná tak, že to nejdůležitější, i když to vlastně není to nejdůležitější pro diváka, my neříkáme. Takže hra je taková, jak ji divák vidí, to, co z ní divák pochopí, to pochopí, a pokud jsou v tom nějaké další skryté věci, my je neřekneme. Hra je o skutečné historické osobnosti, která prodělala svůj život podobný, jako je vidět v téhle hře, akorát, že to bylo všechno úplně jinak a trošku posunuté o to, jak my to hrajeme. Právě proto nechceme spojovat naši hru s žádným konkrétním jménem. Další repríza bude na festivalu Latife v pondělí 27. října v 9 hodin večer v kulturním centru v Lanškrouně. Potom hrajeme ještě 8. prosince v Linsku, pro veřejnost asi v 6 hodin večer, ale to si nejsem úplně jist, to se ještě upřesňuje. A je v plánu nějaké představení pro gymnázium a žádná další představení zatím ještě naplánována nejsou. V hlavní roli se představil Ondřej Kolín. Výjimku vy na gymnaziálním obsazení tvořil známý lančkrounský herec Pavel Studený. Už jdu! My si hrajeme na jeskyni, ne na schovku! Jak už u premiér souboru Škeble bývá zvykem, následoval bohatý raut a diskotéka, na které se všichni bavili.